Takže ahoj lidi, já vás vítám, tohle videa, no a mé jméno je Šimšon, vítám vás u druhého dílu ze hry My Summer Car. Jo, máme tady teda druhý díl ze hry My Summer Car, protože v minulém díle, v prvním díle z My Summer Car jsem slíbil, pokud na tom videu budou 4 lajky, tak natočím druhý díl. No a vy jste normálně lidi úžasný, vy jste tam dali 7 lajků. Úplně jsem za to šťastný, je tam myslím, že 117 zhlídnutí. Plně strašně moc vám děkuju za to, jak prostě se vám to docela líbí. No a máte tady teda pokračování. Já teď budu pokračovat v tom, co jsem slíbil, a to, že pojedeme na nákupy. Já už jsem teď tady takhle před tím automechanikem, jsem tady takhle zakempil. Ještě si musím vydat sedačku, protože abych se mohl jít vyspat. No a ráno teda pojedeme na nákupy, nebo spíš do obchodu. Ale ještě pak si tady uděláme menší věcičky. A to, že pak ráno skočím tady za tu garáž. A tady by měl být takový ten kryt, jak jsem nechtěl dávat na ten motor. Jak tam je na ty vačky a tak. Tak tady je ten novej. Takže ten bych si tady vzal. Ten nemyslím, že tady vzadu. Já ještě jdu tady pozdravit toho mechanika. Čau. Terve, terve. Mikä oli pojalla mielessä? Aha, hezky. Hele, ona tady hraje písnička. On tady má někde rádio, to tady nebylo. To je asi nějaký nový update. Co jak je? Asi dobře. Tak. Je, hele, on je vlastně tady, ty díly jsou ještě. Tak já bych mohl něco koupit. Ne, to nebudu kupovat. Že bych koupil ten starter, protože ten starter je, trošičku už moc nestartuje. Co už jsem jako tak zkoušel dřív. Takže už ho koupím stejně, už jsem ho zmáčknul. To vezmem. Teď jsem si to tak uvědomil, že ještě jsem si to uvědomil. To by bylo, kdybych to nekoupil. Dobrý, já ti zavřu, čau. Tyjo, to je dobrý, tam je to rádio. Tady někde budou ty díly. Jo, jsou tady, i s volantem je to tady. Takže to vyhoď, no, to se mi moc nepovedlo. Tak, teď to hodím. Rock and roll, tak to je dobrý. Hnedka zlepší den, písnička z My Summer Car. Dobrý, takže teď to máme teda naložený. No a pojedeme teda dál v naší krásné cestě. Teď konc nás čeká, já tady sedím na starteru, to mi asi moc nevadí. Ale teď konc nás čeká, že pojedeme tamhle dozadu, kde je takový starý barák, ve kterým, když ho nevidím na klávesnici normálně, jak už je tma. Tak, omlouvám se za menší zdržení. Tak, dobrý. Je něco kolem 9:30, to teď natáčím. Chtěl bych to i vydat za chvilku. Máme dneska 3. července. Tak. Takže to budete mít hnedka čerstvý. Když tak se vás zeptám, jak užíváte prázdniny. Já jo, užívám parádně, to můžete vidět i na videích. Že docela dost věcí mám už natočený, a to ještě není zdaleka všecko. Jo, tady je ten barák. Já to rovnou tady krouhnu, jak nemusím trápit ten traktor do kopce. Nevím, jestli jsem ho jako nějak utrápil. A tady si teď nadjedem. A asi zajedeme tady k tomu štítu, protože tam asi musím osvítit. Omlouvám se za menší zdržení. Hop, tak. Tady takhle je okno a tam je ta půda, na který jsou ty pneumatiky brzdi. Tak. Takže to rovnou schodíme, abych to pak nemusel sbírat někde. Jo, já se ještě musím vzít basu, abych rozbil ty dveře. To mě trošku nenapadlo. Tak. A ty kola budou, dalo by se říct, dočasný.
který jsou na té půdě. Nejsou tam úplně nějaký z brusu nový, jsou to úplně, myslím si, že i píchlý kola, rovnou si napiju, který budu mít spíš jakože na to popojíždění i k tomu mechanikovi a pak až pojedu na technickou, tak se budu muset vyměnit. Protože by mě jinak neprošla technická prostě, by mi ji nedali. Takže teď to jsou takový jenom tak na zkoušení. Teď opatrně, tady je takhle sršní hnízdo. Já teď jsem to před chvilkou natáčel. A šel jsem takhle pod tím a najednou mě to úplně hryzlo. A najednou se mi začal stmívat úplně, nebo zatmívat úplně ten celý obraz a pak jsem nakonec, víte co, pak jsem skončil takzvaně. Takže nebudu to riskovat. Nechci už to natáčet znova. Tak. Teď to máme. Teď opatrně. Škoda, že nejde vyskočit oknem. Bych využil. Moc rád. Tak, teď přejedeme teda do města. Teď teda to povalíme, no. S tím traktorem se to nějak moc nedá valit, ale budu se snažit. V rámci možností. Tak. Jo, já tam mám už zimnou jednotku. Tak já jsem rychle. Tak a jedem. Zatím nás nic nepoštípalo. Když normálně to by bylo dobrý na Urbex. Tady bych se nebál. Protože to veře, jak v tom Bluetooth. Ale i jsem koukal, že to video jak jsem prozkoumával ten Bluetooth, tak se vám to taky docela vyslíbilo. A jsem vám chtěl poděkovat za překonanou hranici 20 odběratelů. Už máme sice 23, ale chtěl jsem vám strašně moc poděkovat. Normálně já nevím, jestli to je video z MySummerCara nebo děkovný video. Sice jsem ještě neudělal bohužel speciál, což mě trošičku štve za 10 odběratelů, ale co se dá dělat, no. Jste prostě výborný, to je nejlepší, že jste to dali takhle rychle i těch 20. Tak, ale jo, dočkáte se nějakého speciálu, už něco chystám. Tak, přepneme. Hop. A jdeme napříč městu. Asi bych nikde nezastavoval, nějak akutně nepotřebujeme nějak zastavovat. Dneska to bude takový kratší, protože my spíš jakože teď jsme udělali půlku, co potřebuju, a pak budeme nakoupit a pak mě jenom čeká cesta domů, což vám nechci nějak natáčet, protože to je takový zdlouhavý. Takže i dneska se na to bude docela dost dát koukat, že to bude takový kratší. Si myslím aspoň, že to nebude nějaký roztáhlý. Ale tamhle vzadu je budova a to je ten taneční pavilon, kde každou sobotu se koná diskotéka. Tam bych chtěl taky někdy zajet, protože už jsem tam sice jako byl tolikrát, ale vám to i ukázat, že tam normálně lidi tančí, hrajou tam na bubny a tak, nebo na kytaru. A tam vzadu je takový jeden týpeček, který má hodinky. A my, jelikož jsme chudí, dalo by se říct chudí studenti, tak nemáme ani na hodinky. Takže my si je musíme z toho týpečka dostat. Tím, že mu ukážeme prostě pořádnou férovku. Takže to bych chtěl taky dokázat. Už jsem to jednou zkoušel, nebo já už jsem to zkoušel víckrát, ale jenom jednou jsem je dostal, protože je to fakt těžké. Tady se to normálně valí. Tady vždycky kopec dolů, kopec nahoru, kopec dolů, kopec nahoru. To je taky. Dneska mi přijde, to je takový hodně kecací video, že se nějak rozkecá. Bych mohl asi přestat, už vás asi bolí z toho hlava. Tak. A už za chvilinku bychom měli být v městě. Si myslím.
mých odhadů, podle mých Google Map z roku 95, tak si myslím, že už budeme ve městě. A ještě, abych vám pověděl něco o tom updateu o autě, tak se neudálo skoro nic, motor je furt na tom samém levelu, jak byl, ale ještě než jsem jel s tím traktorem, tak jsem tam dal, jak se to jmenuje, auto, tak jsem tam dal sedačky do auta. Protože jsem slyšel, že jak ten strýček má tu dodávku, takže to prejde nějaký je tam timer, který když nasadíte, myslím, sedačky, takže se vám spustí, že prostě pak ten strýček přijede. Takže to je docela dost dobrý. Takže v příštím možná díle už si vyzkoušíme dodávku. Sice ještě velmi minut natrvalo, ale to později. Ale přemýšlím, kdybych třeba další díl vydat. Asi teď přemýšlím o tom, že ho zítra budu natáčet a mohl bych ho třeba pozítří vydat. Takže normálně tady fakt mluvím o všem okolo, ale ne o té hře skoro. Tady mluvím o plánování na YouTube, o různých, já nevím co ještě, o děkování a tak. A tak, co se dá jinýho dělat při té cestě? Můžu říkat, hele, domeček, hele, skleník, hele, balíky. Co fakt dělat nebudu. Kdyby to bylo nice. Tak. Hele, balvan. Tak na van. Jsem to předtím kontroloval, ale radši. Mi přijde, že ten traktor jede jakože fakt rychle. Protože jako má za sebou náklad. Doufám, že jsem nikde nic nenechal. Mám starter. Dobrý. Jo, nevyklop se, prosím. Tak a počítám, že tak za 2 minutky už budeme ve městě, protože tady je zatáčka. Tak je myslím, že pole, nebo farma, ne, farma už byla. Ne, teď jo, tady už je vlastně město, ježiš, já už jsem zmatený. Já se omlouvám, že vás matu. Tak a jsme tady. Jo a tady se takhle začíná to rally. Je to tam takový nájezd. Bych vám taky mohl ukázat nějakých z videí, pokud nenatočím jenom 3 dny. Teda ne 3 dny, 3 díly. A už vidím obchod. Moje spása. Mám žízeň, hlad, stres, močení. Unavu nemám, ale tak já zastavím tady před obchodem. Ať se mi to líp vynáší všechno. Tak. To úplně krása už. Stichnul ten traktor. To je krása pro uši. Tak. Tady jsem někde měl obálku. Jo, tady je. Protože já jsem si objednal takovej ten, jak vám to tam ukazuje, směs nebo něco, jak je seštylovaný auto. To se hodí. Takže to tam rovnou prsknem. Čau. A jdeme do krámu. Ahoj. Päivä. No mitäpä laitetaan? Ahoj. Jak se máš, strejdo? Jak je dneska? Jak užíváš den? Aha, vidím, že dobře. Takže já si tady koupím tejto. Děláme velký nákup, protože nebudu sem jezdit každý den. Taky chipsíky, pivo nebudu kupovat, to máme. Olisiko sulla kolikoilla maksua? Hezky. Minä kun hävitit tuon markkailemaan avaimen, niin minä pääsin tuohon rahasäiliöön käsiksi. Nesměju se tomu názvu, ale směju se tej lahvičce. Vaši. Jo. Tak, ještě moskyto si koupíme. Teď si koupím. To jsou do toho. Jak se to, do těch pojistek, protože oni se taky opotřebovávají. To nechci. Tak tady ještě koupíme hřemen. Teď ty brzdové kapaliny, chladící, olej.
baterku, za to se mi fakt nechce dávat 500, ale musím. A koupíme si nějakou ještě barvičku. To třeba oranžovou. Ta není vůbec špatná. Koupíme ještě filtřík, svíčky, žárovky ty nebudu kupovat, jinak nebudu tam mít světla zavedený. A to je všecko. Jo. Asi jo. Tak. 1600, no a jsem zase na nule. Tak, dík teda. A ještě si koupím samotnou objednávku, abych nemusel to celý rozdělávat. Si tady koupím to. Hop. Rovnou si to dáme. Tak. A pojď. Dáme to, vyčadíme to úplně celý. Tak, máme 1946. To je docela málo, ale i hodně. Jo, ale teď nevím, co mám dělat, protože mám asi všechno splněno. A co ještě jsem vám chtěl? Asi už nic jsem vám nechtěl ukázat. Já to teď budu asi nanosit, ale to už bude asi všecko pro tohle video. Já vám strašně moc děkuji, že jste to koukali až sem. No a třeba pokud tady bude třeba další 4 lajky, tak natočím další díl. Ale já ho natočím asi taky. Asi i tak. Ale pokud tady budou 4 lajky, tak ho budu točit raději. Takže se teda mějte. No a třeba u nějakého dalšího videa se mějte zase. Čaues. Ukážu si palec. Tak jo, tak se mějte. Čaues. A já jdu ještě udělat jednu věc. Musím mu taky ukázat palec. A ještě jednou. Jo, já jsem se překlid. Sorry. Tak čau.